Ukaž mi to, ukaž. Tady. Kohout, viď? Tam je pejsek. Pes, ano. Tam brány. Pes. Co hledáš? Tady. Beran, ano. Ovečka. A to je kluk, to je beran. To prasátko máš v ruce? Tam je prasátko, ano, vedle berana. Tak, a kde? Co hledáš? Ukaž, co máš v ručičce. Tady. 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 Jo, teď jsi ji vyhodil. Husa, viď? Máš husu v ruce a ta byla... Kde pak je husa? Tady je. Tam je kohout. Tady je káta. Kohout. Tak. Tady. Tady. Tam je ta husa, viď? Tam je ta... Ne, teď jsi si zase vyhodil beran, nebo prase. Prase vypadlo. A pejsek taky vypadl, viď? No. Tačka. Pes. Tak jsem to vytiskl. Tak. A kde je ten pejsek, jak ti vypadl? Nebo prasátko? Prasátko? Tady je pejsek, podívej, tady. Tady. Podívej, tady asi bude prasátko, vidíš? Baba. Máš koníčka v ručičce. Tam je koníček, ano. Ty jsi to se vyhodil. Nekopej do toho sebí. Teď to tam bude padat dolů.